Vítám vás u internetové soutěže zajímavosti. Dnes si povíme, co to je palindrom. Dobrý den, můžu se vás zeptat, co to je palindrom? Dobrý den. Palindrom, to bude určitě nějaká značka kabelky. Určitě velmi vzácné nebo drahé. Češi. Můžu se vás prosím zeptat, co je palindrom? To bude určitě nějaký hokejista. Češi. Do toho určitě to bude hokejista. Možná hokejista. Dobrý den, můžu se vás zeptat, víte, co to je palindrom? Dobrý den. To bude určitě nějaký druh meditace, který jsem ještě nevyzkoušela. A nemáte tušení, co by to mohlo být jinýho? Ještě by to mohlo být k tomu nějaká pomůcka možná. Bohužel vás musíme přerušit, protože máme krátkou reklamu. Dobrý den. Jdu vás ke mně do lékárny. Pokud chcete zajít. Promiň, ale ne tam. Ahoj, dobrý den. Přijďte za mnou do lékárny. Dostanete tu Infadolán. A tam mají ty višňovku. Teď. Ahoj, dobrý den. Pokud se mnou zajdete do lékárny, dostanete Infadolán, Ajatin, bodovou višňovku, betadin, obvazy, náplasti, uchošťoury, řepík, nať. A to všechno jenom za cenu 200 korun. Od reklam jsme zpět a pokračujeme. Jsme byli na koupališti, na Jelze a potkali jsme pána, co šel fandit Čechům. Věci a budeme se teď nescházet. Ne, to je blbost. Jdeme do školy, do 4. třídy. Možná děti nestejné, protože můžou být jakkoliv na výletě. Ahoj holčičko, promiň, že tě vyrušujeme, ale nemohla by si prosím tě vědět, co je palindrom? A to jsme si učili ve středu. To je, jestli si dobře vzpomenu, no, mělo by to být slovo nebo věta, která když se přesune zprava doleva a zleva doprava. Úplně stejná. Ale nejsem si tím jistá, ale to by mě asi paní učitelka dále, kdybych to měla blbě. Dobře, holčičko. A kdyby to bylo správně, tak jak se jmenuje tvoje maminka? Maminka se jmenuje Martinka Voříšková. Děkuju. Tak, holčičko, asi jdeš na výlet, tak tě tady nebudu vyrušovat. Děkuju. Doufáme, že se vám video líbilo a omlouvám se za nějaké nedokonalosti. Uvidíte na konci tohoto videa ty nedokonalosti, co se nám nepovedly. A ještě jsme vám zapomněli říct, co je vlastně ten palindrom. Ano, správně. Palindrom je vlastně to, jak říkala ta holčička, ale stejně vám to zopakujeme. Je to vlastně věta nebo slovo, které když se přečte zprava nebo doleva stejně, tak je stejná. Trošku natáčí, ne? Asi se. Jo, půjď dolů, ne? Pojď dolů, to si pro něj. Nech toho bežáka. Hop. Hele, lepší. Pojď. Utíkej. Doufám, že se vám toto video s tím hravým štěnětem líbilo. No pojď nahoru. Tak. Martinka. Ty jsi zlatá. Pojďte. Já už dál do toho vůbec nemůžu. Dáš pryč do rukavici, prosím, Aničko.
Martinka, představuju se vám. Nejsem moc hravá, jsou mi 2 roky a jsem tu. Konec? Jodíku, pojď se mnou. Jodí. A tak. Víte mi, Jura. Abrakadabra, tady máme další shop rodího člena. Smrdí, dejchá, proti ocasem. To je jediný, co on umí. A je mu 16. Nebo 15? 15. 15. Nevím, co udělal, ale je zoufalý. Asi leží, bych tak nazval. Koukni na mě, Jodíku. Jodí! A už to vypnu. Tak jo. Teďka máme takovou malinkatou upoutávku na takový roztomený malý štěně, který je strašně divoký a je to těžký a špatně se zvládá, ale my ho zvládáme a ukážeme vám ho, jak rančí. Doufám, že se vám To bude být za 5 minutový. Já nevím, co mám říkat. Tvář. Ještě k sobě. Tady. Tak. Znova. Internetové soutěže, zajímavosti. Dnes si povíme, co to je palindrom. A teď vyrážíme do ulic. Vítám vás u internetové soutěže, zajímavosti. Dnes si povíme, co to je palindrom. Vítám vás u televizní internetové soutěže, zajímavosti. Dnes si povíme, co to znamená palindrom. Vítám vás u televizní internetové soutěže, zajímavosti. Dnes si povíme, co to znamená palindrom. U prvního dílu zajímavosti dnes si povíme něco, co znamená palindrom. Tak, vyrážíme do ulic a zeptáme se různých lidí. Co děláš? Co tu máte tak tajnýho, že teď se lecháte srdce? Nic, Máš to na křivo, ani. se nedá udělat rovně. No, vy jste nám to udělali pěkný bordel. To uklidníme. Stačí, že je bordel vedle. Už tady. Vedle máš krásně vyželený od babičky. Já myslím, že ona ještě bude chtít všude. Jo. Holka malá. Ne? Nevím. Nebudeš si tady něco mít ještě ven? Já nevím vůbec. Anečko, tohle jsem ti vyžehlila, kdyby si v tom chtěla do Čechtic. A mě se taky vyžehlila Ale tak proč mi to neví, já jsem na tebe volala, ať mi jdeš říct, jestli to chceš žehlit, jinak, že to dáme do kufru a já nevím. Já jsem tě neslyšela. Ale bylo 8 hodin, kdy jste měli přijít. Půl devátý. Já jsem slyšela, jsme se Vy domluvili, jste že pro nás... slíbili, že za 4 hodiny přijdete. Ne, jsi mi říkala, že pro nás přijdeš. No tak každopádně to máš vyžehlený. Zítra si to sice může píčet, zítra bude zima. To je ta zásala od hodnota. Možná, že tady do cigánu nebo kde. Tak jste to vyváděli. Stačí ten bordel v jedné místnosti. Nemusíte dělat ve všech. No to je jedno, že jsme za chvilku, ale... Dělejte si věci svoje. Běčko, asi našla Sofinka. Tak mě tady to poštěř. Máš to bývalíčko? Brýle svoje máš? Abyste pochopili, co teď děláme. No.